Mineralen je plastové střívko určené pro vařené párky typu frankfurtský, vídeňský a podobné. Jeho zásadními vlastnostmi jsou jak přesný kalibr pro naražení, minimální propustnost provodu a páru, tak dobrá loupatelnost a téměř nulové ztráty po tepelném opracování. Roubíky Mineralenu jsou vždy dodávané ve formě pro okamžité použití. Značíme je RTU, znamená to, že roubíky se nemusí máčet a jsou i hned po vybalení ze sáčku k dispozici pro narážení. Při transportu netrpí takto balené roubíky mechanickým poškozením. Manipulace s blokem roubíků je též o mnoho lepší, než tomu je u volně balených produktů. Díky vakuovému balení je možno garantovat stejné parametry narážení minimálně 12 měsíců od doby výroby roubíku. V rámci garance ročního data expirace roubíků je velmi detailně dbáno na ochranu vlastností každého jednotlivého roubíku. Při balení jsou roubíky profouknuty inertním plynem a zavakuovány. Tímto dojde ke snížení obsahu kyslíku z 22% na 0,3%. Takovéto balení zaručí dlouhodobou ochranu bakteriální, stále stejné vlastnosti pro narážení a navíc poskytne zákazníkovi možnost znovu uzavření nespotřebovaných roubíků. KCE konec. Jde o ručně vázaný konec, který dovoluje zákazníkovi 100% využití délky střeva v roubíku, protože první párek je již plnohodnotný a obsluha jej nijak neupravuje. Správné nastavení narážecího stroje umožňuje i u prvního párku docílit stejné gramáže jako u párků ostatních. Jde však o variantu finančně náročnější. TCE konec. Jde o strojně uzavíraný konec roubíku, pomáhající obsluze u narážecích automatů provést první překrut. Obsluha následně podváže první párek a zafixuje jej spolu s dalšími dvěma na hulku. OE konec. Jde o otevřený konec. Pro zákazníka je tato varianta roubíku nejlevnějším řešením. Otevřený konec vyžaduje od obsluhy vždy na začátku narážení provést podvázání prvního párku ručně. Je to operace, po které následuje zafixování prvních tří párků na hulku. U Mineralenů jsou kalibry uvedené v průvodní dokumentaci zároveň kalibry narážecími. Přeražení je v kompetenci každého ze zákazníků, ale Devroslav Kov zaručuje nejlepší chování střeva pouze při naražení na doporučený kalibr. Což znamená, že například pro kalibr 16 je doporučený kalibr po naražení 16, pro 18 18 a tak dále. Každý výrobek potřebuje v závislosti na použitém zařízení správný technologický postup při tepelném opracování. Naši technici vám mohou tento technologický postup pomoci vyladit přímo ve vaší výrobně, nebo vám celý postup předvést na naší testovací kuchyni. Základní tepelné programy poskytujeme na požádání a doporučujeme využít asistence našich techniků. Výroba plastového střeva Mineralen je vysoce technologická záležitost. Výrobní cyklus má tři fáze – extruzní, tiskovou a řásnicí. Při extruzi je ze směsi polymerů orientací vyráběn nekonečný tubus s vysokou pevností, jak ve směru podélném, tak ve směru příčném. Celý proces extruze je řízen počítačově. Tiskový proces dokáže přenést na povrch střeva jakýkoliv grafický návrh, a to i fotografie. Při řásnění dojde ke kompresi střeva z délek 16,8, 27,6 a 33 metrů na délky roubíku kolem 20 až 30 cm. Efektivita takto vyrobeného roubíku pro narážení je pak jednoznačná. Mineralen je přísně hlídán z hlediska kvality již od počátku výrobního cyklu. Granuláty a jiné základní materiály prochází pečlivou kontrolou jakosti, aby byl zaručen bezproblémový výrobní cyklus. Při extruzi je velmi pečlivě hlídán konstantní kalibr, tloušťka stěny a tahové parametry střeva. U roubíku je sledován celý proces RTU a bakteriální čistota každého metru střeva. Hygienickým podmínkám výroby je věnována zásadní pozornost. V
Firma je samozřejmě dozorována uznávanými certifikačními autoritami podle norem příslušných pro kvalitu, ekologii, bezpečnost i potravinářské požadavky. Food safety. Pro nás záruka hygienické čistoty produktu. V současné době je jeden z nejzásadnějších prvků v potravinářském průmyslu. Koncový zákazník vyžaduje naprostou jistotu, že produkt nebyl v průběhu výroby, transportu a prodeje kontaminován. Mineralem je bariérové střevo, které ochraňuje produkt nejen proti stárnutí, oxidaci, bakteriálnímu rozkladu, ale celkově proti jakékoliv kontaminaci. Pokud si koncový uživatel zakoupí párek ve střívku a sám si jej doma sloupne, získává produkt, kterého se od přípravy základních surovin až po osobní spotřebu nikdo jiný nedotkl. Na rozdíl od loupaných párků v různých foliových táckách nebo vakuových sáčcích. Koncový zákazník tedy může mít jistotu, že produkt je zdravotně bezpečný, a to je dnes jistota k nezaplacení.